Pode. Chupitar em cima. Se você explodir no carapau, Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je STN a v dnešním videu tady mám opět poradce vzácného hosta, kolegu Ano, Peťan Gamese. dlouho jsem tady nebyl. No, že, změnilo se to tu. A my jsme si pro vás připravili naše pokračování hudební challenge. A tentokrát to bude na téma Poznej herní soundtrack. A můžou to být i vykopávky, DOSovky, Windowsovky nebo nějaké PlayStationovky. Všechno to tak o sobě nějak víme, že jsme hráli navzájem. Tak, přesně tak. Je to, řekněme, od Tetrisu po současnost a jediné kritérium, které jsme si dali, je, že by to ten druhý měl aspoň trochu znát. Tak. Aby to nebyla úplná prasárna. Kdo by neznal, jak se hraje tady ta challenge, tak my máme každý nachystaných 5 ukázek, písniček z nějaké hry a bude upouštět tomu druhému, ten již uhodne, dá si čárečku a ten druhý se napije, anebo je to naopak, a kdo bude mít první 5 čáreček, tak vyhrál. A kdo prohraje, ten bude muset plnit hanebný trest. Ajaj, výkon trestu. A tentokrát budou tresty 2. Na míru dělané. Tak, my máme totiž každý takovou nějakou fobii, o které jsme si navzájem jako řekli. A podle toho bude vypadat ten trest. Petře, čeho ty se nejvíc bojíš? Co by ti bylo nejvíce nepříjemné? Tarantula. Nějaký Tarantino, píčo živý. Quentin Tarantino na penis. Ježišmarja. Nebo na obličej třeba. Ježišmarja. Takže pokud Peťan prohraje, musí udržet v ruce tarantulu, živou tarantulu. Aspoň třeba 10 vteřin, řekněme. No, okay? Minutku klidně zkusíme možná. Dobře. A já zase, s čím mám největší panickou hrůzu, je odběr krve, jehly, krev a tady ta věc, jsem taková to chcánka, bohužel. Dělá se mi zle, vždycky, když jdu na odběr, musím si u toho lehnout, protože jsem celý zelený. Takže jsem domluvený, když prohraju, půjdu darovat krev. Kriste. No. Jdeme na to, Peťo? No. No. To začíná, vole. Budeme si muset střihnout klasicky. Jej, zase, vole. 2, 1, teď. A, tupi. To je zmrt. A teď si dám jenom takového jedného přátelského, Peťo. Ať je to fair play. První ukázka. Kolik sekund jsme vždycky dali? 15. Ty, no, tak zhruba, ale to, nebo třeba až najde nějaký loopík, nebo no, tak, nějaký drop. Ať to není prasárna, jako, ať to není nějaká předehrávka, jenom víš. Tak zkusím toto, Peťo, zkusím toto, to si myslím, že... Ty vole. Válečná hra. To ti najde jak píče. A byly dvě. Medálek a Call of Duty, kámo. Počkej si, počkej si. Medal nebo Call of Duty, kámo, ale... Jasné, jasné. Která, Peťo? Která by to chtěla? Já si tak jako přemýšlím, co ty zvíc mohl hrát, vole. Já si myslím, že skoro ani jedno, nebo možná obě stejně. Já spíš třeba přemýšlel, co ty tak mohl víc hrát. Tohle bude, vole... Já tam střelím ten... Medal. Medal of Honor. Ano. Alien Assault. Jo. Je to tak? To byla moje první, vole, střílečka. Já vím, na PS1. I na PS-ko, i na kompl. Ty král. Na kompl to byl Alien Assault a na PS1, normálně jednička, úplně původní. To nám to pěkně začíná. Na zdravíčko. Začneme taky zlehka. Tak prosím. To, aby to bylo zlehka pro mě, tak to musí být tak Super Mario. Tak to může být buď krokodýl nebo crashando. Já si myslím, že to je Crash Bandicoot. Je tak. Oh, děkuji ti, Petře, naliju ti. Udělám si čárek. Neposedná muzika, vole. Tyhle, tak toto ještě jo, no. Dobré. Stav série je tedy vyrovnaný. Jedna jednak můžete vidět na našem ukazateli od našeho sponzora Vino Cigánek. Ano. No, já vím, že tuhle hru jsem moc nehrál, ale pokud tohle video vidí Vojtěch, tak by mě ukřižoval, kdyby jsem to neuhodl, je to Doom. Yes, yes, je to tak. Pod prvního tónu ti bylo známo, Petře, mám taký dojem. Je mi známo, paní mámo. To spíš takové za odměnu toto. Tak já donesu trestu hodnou, jako. Chceš beef, dám si radši beef eater. Tak Peťo, půjšťáš. Já půjšťám. Půjšťáš a hraju. Tak já teda zkusím přiostřit. U mě nemusíš moc přiostřovat. Nepřidávat, Peťo. Nemám přidávat moc plynu. Ne, no tak trošku volumen. Polechtej kolečko.
Zarachotilo tam cosi. Loutna. Mrtvá. Jako nejisto nevím nic, Peťo, co ti řeknu, to je na rovinu. Ale vím moc dobře, že jsi to hrál. Je to jako New Wave, vole, není to. Buď to bude nějaké Last of Us, vole, nebo něco takového. A nebo Rezidoš, třeba sedmička, nebo něco. Ale toto se mi strašně plete, tady ty vole, ale... takové thrillerovky, vole. Tak já tipnu Last of Us. Špatně. Uncharted jsme myslím, že ani nehráli, Last of Us ještě taky ne. Je to Resident Evil 7. Přesně ta místnost, kde vždycky byl ten ukládací, víš? No, to mi mělo napovědět. A mě to hnedka řeklo, že Resident to krk, a pak jsem se nechal skokotit. Jdeš do tráku, já ti dám čárec a ty mi teda nalej, no. Piči, Peťo. To pěkně nezdvořilé teďka. Nezdvořák. Je to 3-1. Antonín Nezdvořák. Vole, to bude rychlý dneska. Ježiši. Tak Peťo, teď ti musím na něco divokého trošku. Teď nesmíš uhodnout, jinak je po mně. Ty pičo. To budou nějaké zámečky, vole. To slyším. Koníci, zámečky, vole. Jak zase práce. Tak já jdu. Mluvíš o tom velice často. Já jsem to nikdy nehrál, protože já hry, co jsou moc z vrchu, takzvaně, nemám rád. A je to Age of Empires. Ty čuráko, já jsem to udělal moc lehké. Pičošu, vole, já teď musím uhodnout, jinak je po mně, vole, to by byla nejrychlejší challenge ever úplně. Tak já ti dám polehčující okolnost. Ale mě je to těžký, vole, nalej mi prvá, Peťo, nalej. Na zdravíčko. Nějakou víkendu se tady strhla velká dvoudenní mela. Mela sa výdej. To bylo tady špatný. Schizovan se sáčkem. Toto ani nevím, to vím, že oni dovezli, a nevím, no. Že to jako tak zmizelo, vole. No, ono se to tak popíjelo lehce, no, s nějakým sprajtíkem a tak, a naraz to bylo v nás. Video už určitě vyšlo v tuto chvíli, takže na konci dám, když tak odkázím, tady do infa. Pičo, má co old school, tak. Takzvaná družinovka, ty koko. To může být, Pičo, jediná věc, vole, tady ten... Tady ten divoký východ, vole. To může být jediná věc, ale jestli ne, tak jsou v prdeli. Já si myslím tak trošku, že to je první Prince of Persia. No vidíš, vole, to je taková lama. Dělám si čárečku. A já si ujebu. Stav skóre je tedy 4-2. A teď musím Petrovi připravit opravdu nějakou prasáru. Sedíš tady s Peťan Gamesem. Gamesem. Jo, kámo, no, tohle ty musíš vyhrát, jako. Nešetříma. Tak zkusíme tento oldschoolek. Reklama na magnéziu, ty vole. Voda má. Líbí se mě, že řekl oldschoolek, když to oldschoolek není, vole. Ne, piče, já jsem byl moc debil. Je to krásná, moje velice oblíbená hra, myslím, že i Petrova. Je boží, no. Detroit Become Human, zrovna tohle je pasáž, kde Kara jede po opravení zase za tím... Kara Ride. Do toho smradlavého baráku za tím feťákem. Kouká z autobusu, či z auta. No, Peťo, tedy ulej mi posledního panáka. Stáváš se... Flaus Victory. Vítězem této challenge. Si vole. Či to bylo na plné čáře teda. To se moc easy. Rychlá smrt. Tak nic, no. Rychle dobře a je poudě. A jenom tak mimo soutěž, jo. Jenom tak jako spálně, do vzduchu. Jenom tak do vzduchu. A to znáš jako teď, ale jsou to takové vydrbávky trošku. Mortal Kombat. Dobře. Co tam máš ještě? Dej to. Kámo, jak jsi měl poznat z toho šumu? Poznám, vole, kámo. To prostě už máš... A to víš teď, no. Já jsem asi moc easy. To on je jako skater. Kolikátka? Dvojka. Piči! Petr absolutní vítěz, absolutně ovládl tuto challenge. A to navrhli na streamu lidičky. Vy můžete do komentářů klidně navrhnout, co by mělo být příště. To určitě, protože dá se říct, že těchto témat může být povícero, akorát nás to nenapadá, protože jsme vypítali trošku. No a k výkonu trestu. Protože se chystám k něčemu, co nemám tuze rád. Bude mi odebráno tady několik fucking ampulí. Chtěl jsem odebrat půl krve, jako při dárcovství krve, ale bylo mi vysvětleno, že to je velice špatný nápad. Takže já tady to doporučení beru k srdci. Jsi byl naposledy na krvi.
tak třeba ve 12 letech. A vím, že jsem na frajera se k tomu sedl a když jsem se podíval na tu jehlu, tak ma odebalo. Takže mi to museli odebírat, tak to leže na zemi. Protože tam neměli lehátko, tak na zemi jsem ležel na koberci. Jak Frankenstein pojebaný. Tak myslím, to nemá smysl protahovat. Poprosím tady asistentku, zdravotní sestru, pojď mě napíchnout. No. Toto čo je jako? No. Ještě jsem si řekl, že když už, tak už a budu se na to dívat. Já normálně odvracím zrak, ale teď se budu dívat. Jo, já to nechci asi vidět, ale... Maminko, pojď. Co si děláš? Co? Jo, tam pumpuješ, už teď teče jako. Ne. Vím, že pro vás to třeba pro někoho je úplná rutina, ale... První dcerek. To už? Dobré. Kolik je to dohromady? Dvě decky? Dvě deci. Dvě deci. Červeného. Budeš jak cedník. Mluví? Co, Kaju, teče to? Teče. Teče, je to dobré. Už to svišti. Už je to v pohodě celkem. Ježíši Kriste. No to mě paser, jak to naskakuje. Internet, když se ti načítal obrázek před 20 rokami. Tr. Ještě jednu? Ještě jednu. Už jsem doufal, že odpadnu pro content, ale vypadá to, že jsou chlap. No a co teď? Fajn? Jo. Můžu plakat ještě. Můžeš plakat? Musíš jít teď, já před tebou nemůžu. Má co s těma dělat teďka? Prodej to. Ty piče, chcel by někdo můj ukrep. No dámy a pánové, tak vypadá to, že jsem to zvládl. Je to pro mě nová motivace, impuls. Chtěl bych začít darovat krev, takže ještě dneska se zaregistruju. Musíš se u toho fotit, ale hlavně. Samozřejmě nafotím se na Instagram, ale chtěl jsem vás tímto motivovat též. Klidně začněte, protože není to tak strašné, je to pro dobrou věc, teď je prý málo krve, tak je potřeba to trošku rozproudit. A samozřejmě, pokud dáte za tuto challenge 10 000 lajků, tak uvidíte nějakou další. A na jaké téma? No třeba na téma, které si napíšete dole do komentářů a my vám to s Peťanem natočíme. No a třeba možná právě příští kolo prohraje Peťan a poleze mu ta tarantula po rypáčku. Tak čau, já se jdu pozvracet. Mm-hmm. Look, boss.